tak. Já si myslím, že diváci dneska viděli parádní hokej. Jsem měl několik šancí, nedali jsme. Hladno ty svý šance využilo. Jeho třetinu byly lepší. Škoda, jsme nedali nějaký gól. A musím kluky docela pochválit, jak tady odmakali a to. Bohužel jdeme bez bodu, ale jako je OK. Myslím, že si Kladno zasloužilo i během. My jsme taky maximálně spokojení s výkonem mužstva, když bylo to po první třetině 0-0, tak jsme kluky nabádali, aby hráli trpělivě a že ty šance další přijdou. A to se splnilo a samozřejmě celý tým zaslouží pochvalu za obranou práci, podpořenou výborným golmanem a de facto jsme navázali na výkon ve Frýdku Mísku. Ano, tohle je cesta, nechceme, samozřejmě, že bychom chtěli dávat 7-8 gólů, ale tohle je důležitější, hrát vzadu dobře, hrát poctivý hokej a to si myslím, že má šanci na úspěch.